druhá domácí porážka v řadě za sebou tedy. Ale proti lídrovi tabulky a vlastně v podstatě do nějaké 55. minuty jste vlastně bojovali o ty body. Tak já myslím, že to je úplně jedno, kdokoliv, kdo sem přijede, tak my musíme ukázat, že jsme tady doma a že odsaď se ty body odvážet prostě nebudou, nebo prostě nejednoduše. Ale z naší strany to dneska nebyl vůbec dobrý zápas. Byl to jeden z těch horších výkonů, si myslím, a bohužel nepovedlo se nám to dneska a v neděli je další zápas, takže zítra zpátky do tréninku a v neděli líp. Mluvíte samozřejmě o sobě, ale mně přišlo, že Pardubice v první řeči na vás vlepila té druhé, že prostě najednou rychlostně, že to bylo na stejné úrovni, tak byl to možná ten rozdíl na začátku, ale pak jste se přizpůsobili. Ale tak je to asi možný a z toho ledu, tak nám to přišlo takový nahoru dolů, neměli jsme tam nějaký vyložený situace, gólovky, oni tam měli přečíslení 2-1, 3-2, propadali jsme tam hodně, takže je možné, že to vypadalo, jak to bylo nahoru dolů, že to bylo rychlostně asi stejný, ale co se týče ty gólové šance, tak asi tam měli více ze hry oni. 0-2 po dvou třetinách, ale pak váš gól přesouval, že zase, že góly dáváte sezóně jenom Pardubicím. V každém případě ta přesilovka vám určitě dodala hodně sil právě do těch dalších minut. Tak trápím se sám za sebou teďka momentálně, takže jsem rád, že to tam padlo teďka. To, že to bude zase Pardubice, to je shoda náhod, ale škoda, že jsme pak dostali ten třetí gól, protože si myslím, že kdybychom ho nedostali, tak že jsme schopni vytvořit nějaký tlak a třeba z toho dát na 2-2 a pak to dotáhnout do toho prodloužení, ale bohužel nepovedlo se a musíme jít dál. Kvůli několika absencím jsme museli trošku přeskládat ty útoční formace. Jak ti se dělá ta nová spolupráce? Tak nahradit tu Dumelku asi není úplně jednoduchý, takže jsem se snažil aspoň z poloviny to zahrá jako on, oni jsou kluci na sebe nějak zvyklí, hrajou spolu od začátku sezóny, takže lepím to a já jsem fakt snažil se dělat, co po mě kluci chtěli a snad jsem to nějak dodržel a za mě jako fajn, ale těžký soupeř na to, že jsem vlastně s klukama nastoupil teďka poprvé a si nemyslím, že to bylo špatný, ale v obraném pásmu tam je furt trošku chaos, takže tak. Co si vzít z tohohle zápasu jako ponaučení právě do neděle se Spartou, kdy soupeř bude podobně silný? Zvládat líp to obraný pásmo, tam si myslím, že jsme byli párkrát jsme tam byli, že jsme nevěděli, co tam dělat, byli jsme tam fakt jak na kolotoči, nedrželi jsme si svoje pozice a z toho vyplývaly ty jejich šance, které oni tam měli dost. A foutučku to nebude už vůbec jednoduchý, protože tam je to, mě osobně se tam hraje hrozně blbě, takže tam musíme být hrozně zodpovědný a pak z toho vytvořit nějakou šanci.